Jablonová.
tři, máme asi k tomu 63 alebo měsíců. Taky bude jak náš třetí věc, co máme na prvnou 51. A že to je to dobré, že 63, 8 měsíců. Jo, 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 jo
si musela potravit, že tam otevřeli nějaký škodný. Ale to ještě nebylo. Ne, já jsem viděla normálně, ona znala, ona jeden člověk. Já ji znám, ona to měla vykyvy. No, ona už zarzkněla. Ano, ano. Tak tady vystoupíme. Já mám stránka. Hotel de Sunset. Thank you.
Thank you.
zastávka Všanu 2, Trnova Stará. Thank you.
sedmovaný bohofilus. Příští zastávka Maršovská.